Ahoj děti, stranu 40, nadepsanou D3, zakončíme třetím cvičením. Zadání je tady trošku delší, takže si ho přečtěte, než vám ho přečtu já. Přečetli jste si ho poctivě, nečekáte jenom na mě, tak no, jako uvidíme. Podle příkladů škrtní geometrická tělesa, vyhledej jejich správný název a dopiš ho. Tak, jeden řádek společně. 13 minus 6 rovná se, takže podle příkladu je tady 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, jo a všude je 13, minus 6, minus 1, minus 2, minus 3, už jsem na desíce a ještě 4, 5, 6, takže to se rovná 7, tak a teďka mám vyhledat správný název, tak co je tohleto, to je kužel, jo, to mám zapsáno Tady, takže tady si mohu pomoci kužel. Kužel. Háček, nezapomenu. Rozumíte? Ano, vypočítáte, znázorníte, zapíšete, nápovědu máte tady. Takže držím vám palce, aby se vám dařilo, přerušte video a za chvíli vám ukážu celé správné řešení. Tak, poctivě jste udělali, podíváme se na slibované řešení. Tak, první jsme udělali společně, 13 minus 6 rovná se 7, znázornění a je to kužel. 13 minus 7 rovná se 6, hele, tohle vypadá, minus 6 rovná se 7, minus 7 rovná se 6, no nic. Znázornění kvádr, čárku máte, bezva. 13 minus 9 rovná se 4, jehlan. Takhle jsou jehlany. Vešlo se vám to? Je to šest písmen? No snad ano. 13 minus 8 rovná se 5. 5 čeho? Koule, koulí. 13 minus 5 rovná se 8. 8 čeho? Válců, takže válec. Čárka, máte ji všichni? Výborně. 13 minus 4 rovná se 9. Čeho? Krychlí, krychle, podotvrdé i. No a tohleto, snad se vám to tam všechno vešlo, takže zkontrolováno. No a já si myslím, že tohle cvičení máte stoprocentně všichni správně.